Už je to zase tady. Jsou tady letní slevy na Vendy i Maki merch. Pokud zadáš na konci objednávky Ven Maki léto, získáš 10% slevu na celý nákup. Akce trvá jenom 2 týdny, tak si to nenech ujít. Ahoj, já jsem Maki a vítejte zase další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady lidi budeme utíkat z Pirátského ostrova. Jo. Zamával, jo? Jo. Na začátek jsem tady šla k tomuhletomu týpkovi a ten nám řekl, že se tady spawnuje i jako loď a takhle, jo. Jo, já tamhle, počkej, myslím, že za tím ostrovem tamhle dálce zrovna. Jo, teďka se akorát spawnula. Tak rychle, ať jí stihnem. Nevím, jestli jí teda jako stihnem, spíš si myslím, že ne, ale máme tady opět prostě nějaký escape nebo obyčkový. Těsně předtím. Venda už je nemelo. Je to teda kompletně úplně nový, jo, takže... musím říct, že vypadá to fajn. Zatím to vypadá velmi zajímavě, tady asi nějaká... sopka nebo něco takového, samozřejmě lepka, to nesmí chybět, jinak Vendo teďka se spawne loď. Už běžím, 10 sekund máme rychle. Ok, tak, teda, jsem tu. Oni jsou tady i koule a kormidlo, teda zajímalo by mě asi kam dáte ty koule, když tady není dělo, ale nevadí. Už jdem. Nevadí. Teďka už jsme si Vendo, když jsme došli na začátek, tak si uděláme Titanic. Už chceš udělat Titanic? Uděláme si Titanic. No já bych to možná neriskoval teda. No dál nejdu. No já už padám. No a tak počkej, by si šel dál? Máme Titanic v obráceně. Ale proč by si šel až na tu tyč? Chtěl jsem to zkusit. Oni byli taky na lodi, jo? Oni nebyli nikde Jak jsem odletěl. Tak takhle si uděláme Titanic. No samozřejmě, Titanic, ano, krása. Nevadí. Jinak myslím si, že jak teďka budeme jako vevnitř, no. Tak nevím, co nás čeká, jo, ale typu, že tam opět bude nějaká láva a tak. Animačku už máš? Ano. Hustý, jak to bouchá. Veď? Jo. Já jí měla rychlejší. Já jsem tam byl právě později, víš? Jo, jasný. Já jdu teda do lodínek. Očividně tady někdo má teda 20 stageů jistých, dál už nevíme. No, a uvidíme. A provází nás tenhle ten týpek a máme tady krásné TNTčka. Jo, my tady plezem, Jasně, nesmíme spadnout z toho mostu. Pohoda, to nespadnete. Myslím si, že když nejste jelita a neskákali byste, tak by to bylo asi v pohodě. Jinak mám tady moji očekávanou lávu, takže typla jsem to správně. Tak my jsme jakoby v té sopce, ne? Podívej se na sebe. Jo. Já proč si to takhle vždycky proběhnu v tom? No jasně, že jsme v té sopce. OK, a jako celkem by mě zajímalo, kdo tady jako schovává nějaký poklad, nebo jako... Já to nevím, ale teďka jsem si říkala, Venda po 10 minutách i zjistí, že jsme teda v té sobce. Ticho! No co? Zrovna asi Vendova rychlá, nebo jak to říct, dobrá stránka nebude zrovna rychlost, takhle. Ale prdlajs. No, zatím to tak vypadá. Makino! Promiň. Jinak na to, že tady jakoby láva, tak... Určitě tady je teplo a rostou tady dost rostliny, samozřejmě pokud nevíte, tak většinou v těch dobrý. Sopkách, nebo kde už jakoby nejsou činný ty sopky, tak se tam dobře pěstuje. Jo. No. Až tak? No. Třeba tam většinou pěstujou rýži. Rýži? U no, sopky? Jasný. Fakt? OK. Jo, a můžeš mi sakra říct, co je to za demona? Hele, to... To nevím, co je za démon, ale já jsem si tady jako trošku bagla do té lepky. Ty jsi zbagla do lepky? A jo, byla jsem jako místo mozku a hlava mi koukala. Hele, nevím, asi to bude nějaký třeba červ, trochu to tak třeba vypadá, nebo had s rohama. Had s rohama. No jasný, sice to nepotkáte jako jo v reálu, ale vypadalo by to asi dost zajímavě, kdyby jo. Tady máš hada. Čuč. A jo, s jedním bokem. Máme si dát pozor na tu zelenou, jo? Nevím, co to sakra je. S jedním bokem máme hada. Ano. To je... Zelená. To máme... Jedno oko had. Jedno oko had, tady něco padá. Jo, nějaký koule, no, musíme si dát pozor. Okej, okay, tak běžíme. Pozor. Dobrý. To celkem to tady jako prorůstá, nebudu kecat, Celkem jo, ale celkem... máš nějaký oblíbené koule, by the way. No, ale s vlastnama. To zrovna není, jako myslím si, že to zrovna není můj šálek kávy, nebo tu, čaje, nebo mlíka. Není to tvůj šálek koule. Ne? Co? Nic.
Bože. Jo, dneska asi Vendův humor moc nechápu. Asi jo. Asi jo. Jinak, hele, lepka, nějaký vozíčky tady dokonce máme, jako kdybyste byli v manšaftu, nebo... No, v nějakým dole. No, jasný, teďka jsem to řekla. V manšaftu. To je spíš jak manšaft, jakože, že bys měla nějaký tým fotbalovej, manšaft. Dobře. Okej, okay, tady máme teda, jo, je to dřevitý. Sám si říkám, třeba? Že proč mi dneska napadají takovýhle divný věci. Jo, to je pravda. Jo, o to zrovna vyjelo. A kam máme, jo, tamhle máme. Já teďka přemýšlela, kam kudy máme jít. Jo, tady. Pozor! Dobrý, to bylo jen tak. Do a kam teda. Teď? Jo, teďka po kamenu. Teďka se musíme jako obskákat a vypadá to jako kdyby tady bylo zlato, že tohle to je zlato, je to teda nějaký žlutý šutr, jo. Tak by to jak přišlo. Ale trochu to tak připadalo, tyhle to je jak kámen, tohle to vypadá jako iron. Kámen, to jako uhlí. Kámen zde. Ty vogu, s tímhletím nebo s touhletou hláškou teďka Venda poslední dobou strašně otravuje a trochu jako nechápu. Pokaždé, když se bavím o nějakým šutru, jo, kámen tak vždycky zde. Kámen zde. A kámen. A kámen. Mhm. Jo, chápeme se, prostě. Já nevím, vždycky to napadne. Řekla bych Vendu, že bychom si to měli pustit, protože asi jo. Fakt s tím hodně otravuješ. Jinak tady je voda? Je to divný, že u sopky je voda, no? Ještě k tomu, když jako vevnitř je jakoby živá v podstatě, jo? Nevím, no, divný je to. Živá, to je taky divný. Mě přijde, jak kdybychom už nebyli, ale u sopky, hele. Protože čuš, tam ta sopka je v pozadí dálce. Jo, tak my jsme se teda dostali, nevím, jak jsme se dostali sem, ale to je jedno, jo? Prostě teleportli jsme. Možná tím manšaftem. Jo, no jako asi teoreticky. Maky, kdy ses utopila? Jo, ale to vypadalo hustě, jak vám vystřikli, vy jako vystřelili ty bublinky z té hlavy. Počkej, to, já ti to ukážu, jak to vypadá u mě. No, to je fakt hustý. Zajímavý. Aspoň, okay. Že mám ten stage před tebou. O, co je by the way tohleto, to je jaká liána? No, která roste, jak to říct, no, jako vodorovně. Asi? Ne, většinou jako svisle nebo nahoru, že jo, ale vodorovně. Divný je to. Dobrý. Ty vogo, fuj, už jsem myslela, že tam nevyskočím. Sledujem Maky. No mě dělalo problém tam vyskočit, protože jsem to vždycky přeskočilo. Jo takhle. Jo dobrý. Takhle. Teď to můžeš přeskočit až ke mně, už jsem to přeskočil. Jo, mě to taky napadlo, a pak Maky seš zrovna, ty seš s tou jelitou, tak to dělat nebudeš, jo, takže radši ne. Tady opět týpek, jo, ten se celkem teleportuje, nebo máme klony toho týpka, který je vždycky na těch stanovištích. Opět tady máme dělový koule bez děla. Dělový koule bez děla, jdeme zase dovnitř. Ano, dělový koule, Oni nás chytili. Na to, jak ta loď byla malinká, tak je to obří. To teda, to je taková ta loď, jako ve stylu, co měla Hermiona tu svoji tašku. Tu tašku, jo. A ne? Že se ti do ní vejde úplně všechno. Asi jo, já jsem si to tohle toho dole, nevím co to je, toho jsem si opravdu nevšimla. Trochu to vypadá jak třeba tabák nebo něco takového. Mně to přijde jak kůra. Jak se, ja. Jo, tak tohle to zase nesmíme dotýkat, to je celkem, no prostě blbě se to dalo poznat. No, mně tam to přišlo jak kůra, kterou dáš ke stromům třeba. Nebo, to je pravda. Okay, to radši přeskáču, nikdy nevíš. Maně, já vždycky radši koukám, podle mě se toho určitě nesmíš dotknout, já vždycky radši koukám na ty stage, jestli jsem to teda prošla nebo ne. Tak ono tak či tak by ti to neudělalo ten zvuk toho checkpointu. No to jo, ale i tak jako chápeš, jinak zajímavý banány. Banány. To asi týpek už jako byl línej tam dávat takhle ty jako jednotlivý banány. Jo, tak tam rovnou dal prostě celou tapetu v podstatě. On v podstatě, když to tak vezmeš, tak ono to jako zabere hodně práce tam dát banán, no. No, věřím. Já myslím teďko legraci, jo, jen pro info. Já bych řekla, že jo, no. Jo, dobrý, já jsem si říkal, co to tady sakra je. Dobrý, tak můžem. Jo, myslíš ty dveře? Nebo jo, jestli se náhodou nepropadnu. Já jsem se taky bála, že najednou, že se propadnu, ale říkala jsem si, že proč bych se propadávala někam, kde jsem už byla. Jo, no. A teď asi vyjdem nahoru. Jo, 26. stage. VTF, kde jsme se tomu objevili? My jsme vlastně, vlezli jsme teďka do lodi, nevlezli, ne, my jsme vylezli z této lodi, takže bych spíš viděla, že ten checkpoint bude spíš tady před to lodí, a ne, že bude někde ještě jako na písku, kde prostě, chápeme se.
No je to prostě divný, jo. Tak to co si budem. Jinak teď se musíme vyhnout teda těm barelům. Aha. A doufej, že ti to najednou nespavne barel, jo dobrý. Nesejme tě to. Dobrý, jsem tam. Já mám většinou smůlu, že najednou prostě, když jsem už na konci, tak mě to sejme. Jo, takhle, že se to spavne, no. Jo. Že jakoby nečekáte, nebo čekáte, že to jo, teďka se to někdy spavne, ale vlastně nevíte kdy a kde. A pak vás to jako rozmázne potom a musíte to dělat znovu. Je hrozná sviňárna, no. Kdyby dobrý. To spavne bylo furt na té jedné straně, jo, ale... Pozor. Jo, vidím. Dobrý. Dobrý, teďka mi to přišlo, že se strašně rychle spawnovali za sebou. Tak jsem se trochu zase opět bála, že by mi to spadlo na tu hlavu. Je pravda, že já jsem měl celkem štěstí, no. No, právě. No, co já jsem čuměl? Tady je nějaká síť nebo něco takového? Jak na baseball, nebo ne na baseball, na beachball. Jo, na baseball máme dokonce síť, Ty seš... Tyjo, novinka, Vendo. Maky! Hraješ nějaký divný baseball, ne? Ne, umřel! Dobře ti tak. Ale... Hele, tím pádem už máme teda konec. Jo, jsme na konci. Krása. Jinak... dobře, tak ještě se vykecej, ano. Ano, teďka co jsme, z čeho my jsme utíkali? Z toho zombiu jsme, myslím, že utíkali. Z tohohle toho levelu. Tyhle ty dva už myslím si, že asi ne. Burger Tycoon to je, jo, pozor. Tohle. Tohle. Tohle Tycoon. No, tam vidíš napsáno, no, ne? No to vidím, no. No, takže to není obíčko. No dobře, ale je to asi hra, no to je jedno. Jo, a myslím si, že tohle prostřední jsme nehráli. Doufám, že se vám to líbilo. Myslím, že u mě jsme měli jenom jednu smrt, vlastně teďka byla druhá smrt, ale stává se, jo. Sedneme si. Můžeme si sednout. Můžeme si začnout, křesílka jsou krásná, myslím si, že se nám to k nám hodí. No nic, já doufám, že se vám to líbí. Líbilo a líbí. Zahrajte si to a my se uvidíme do šibrika, takže se mějte krásně a čus. Čus!